to rozjedeme na premiéře. Pořádně. Baví nás to, takže doufáme, že lidem se to bude líbit taky a budou si to užívat s náma. Ne, mám veľa vnemov, veľa rozmýšľam ešte na javisku, ale zatiaľ to funguje a ja dúfam, že to bude super. Vyzerá to zatiaľ, že to bude skvělé. Těším se hodně, trochu se taky samozřejmě bojím, jako vždycky, aby to hlas vydržel všechno. Jsem trošku unavený, ale to jsme všichni, a tak snad se to povede, no. Tak. Řekla bych, že se cítím týden před premiérou velice bezpečně. Když každý skončí na dřevě, na jakém má, pak bude všechno v pořádku. Je spousta věcí, které potřebuju zlepšit, ale... Ještě je pořád na to víc než týden, tak... Ne, týden. Tak uvidíme. Budu dělat samozřejmě, co můžu. Týden se na premiéru těším. A teď už mě čeká jenom jedna zkouška a to veřejná, takže vlastně už musím jako být úplně 100%. Ostravskou inscenaci děláme jako takové novodobé pašijové hry, které hrajeme teď tady v Ostravě. Snažíme se vlastně tím hraním jak si jít ke smyslu toho příběhu. Chceme, aby to bylo divadlo, které je velmi intenzivní, obrazivé a velmi současné. Dotýká se nás, protože jsme to my, kteří ho dneska hrajeme. Ostravská verze je velmi spjatá s tímto městem. Myslím si, že má skutečně kus originality a také originálního obsazení, které je v mnohých ohledech premiérové a my se na ně moc těšíme. Nebude to žádné vzpomínání na to, co bylo. Já říkám, že Ostravský Ježíš nebo Ostravská inscenace je tady a teď. To znamená, že všichni, kteří jsme tady se sešli, tak jsme se snažili dělat maximálně všechno pro to, aby to byla současná inscenace z prvky, které budou vypovídat něco o tomhle městu a o těch lidech, kteří tady žijí. Já doufám, že je teda jako jiná, že všechny překvapí, potěší, nenaštve. Myslím, že můžeme prozradit to, že se děj začíná v Ostravě roce 2016. Poprvé jsem ho viděl v Spirále v Praze. To mě mohlo být nějakých 16 nebo 17 let, asi tak. Tak s tímto muzikálem jsem se paradoxně setkal až v pozdnějším věku, je to někdy 5 let zpátky, ale v dětství mě tento muzikál byl záhadným způsobem vzdálen. Už je opravdu hodně dávno, to bylo, když mě bylo někdy 17-18 let. Pak se mi o pár let později povedlo, že jsem udělal konkurs do té premiérové inscenace, kterou jsme vlastně hráli v divadle Spirála. Samozřejmě na celou naši inscenaci, protože já věřím, všichni na tom pracujeme, aby to byl stejně intenzivní, očistující zážitek, vlastně ale spojený jménem hudbou, obrazem a sílou toho evangelijního příběhu. Máme například novou píseň, v anglickém originále Then We Are Decided, v překladu Tak zní naše vůle, je v aranžmá Borise Urbánka. Tady my máme to štěstí a já jsem tomu moc rád, že můžeme stále využívat dispozic velkého orchestru. Jak jinak než 33, toto číslo je symbolické nejenom pro tuto inscenaci, ale také je to konkrétně počet hráčů v orchestru a mimo jiné také můj věk. Já osobně bych je pozval na obsazení, protože jeden každý člověk, který tady v té inscenaci hraje, mně přijde, že je naprosto skvělý a dokonalý a jsem strašně rád, že jsem si tenhle ten cast, jak se říká, že jsem si ho mohl vybrat, takže ho tady mám sebou a to jsem nesmírně pyšný. Vlastně si myslím, že tohle představení divák uvidí rád i víckrát, že přijde jednou na toho a podruhé na toho, že je se na co dívat a je koho vnímat.
prý je to dobrý.